Krkavcoví ptáci jsou neuvěřitelně inteligentní, obzvláště krkavcovití. Patří mezi ně vrány, krkavci a sojky. V jednom experimentu vědci vyrobili stroj, který dával dobroty vránám. Dali papírové žetony a ty je pak vkládali do stroje, aby získali odměnu. Poté vrány dostali velký kus papíru, který se do stroje nevešel. Vrány jednoduše papír roztrhali a vytvarovali ho do tvaru žetonu správné velikosti.